Ahoj, děti! Strana označená Oau 3 je zakončena čtvrtým cvičením a toto cvičení zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme ještě interaktivní cvičení. Máte hotovo, výborně. Přečetli jste si zadání, přečtí. A zakroužkuj au, nebo dej do oválu, tohle je spíš oval. Takže tady máme au, velkými písmeny, malými písmeny. Nejdříve přečteme tady řadu. Au, ou, eu, au, au, eu. Vyberu au, au, au. To vypadá, jako kdyby mě stále něco bolelo. To není pravda. To je tam jenom napsáno. Tak, porovnáme řešení. Au, au, au. Tak, výborně. Tak, to jste zvládli také. A nyní ještě interaktivní cvičení. Poslouchejte kolegu. EU. Co říkal a kde je to napsáno? Barva nahoru. EU. Další. Au. Také ho možná něco bolí. Ale barva zelená au. Au. Stále zelená barva. Tak to byla asi náhoda. Je tady něco. Ne, tak za tyto kytičky. Dvojkytičky vás agátka chválí. A ještě si procvičíme malá písmena. K. K. L. L U U U U S S o o o U y, m, m, d, d, z, e, i, i V. V. O. O. E. E. Sh. Sh. T. T. A. A. R. r e e EU u e, i e o o au au A pochvala. A já si myslím, že je oprávněná, protože tohle procvičení malých písmen bylo opravdu důkladné.